Můžeš. Den dva, every move. A ráno morning run s Loranem, který je zebru v samostatným pokecu. A pak jsme měli fyzický trénink taky s Loranem. Byl to kousíček univerzity. Docela dlouhá lajna, možná nevím, 100 metrů necelých. A jeli jsme tam asi 8 různých pohybů. A v podstatě to bylo po čtyřech s pokrčenýma kolama popředu, pozadu, po boku na jedné straně, po boku na druhé straně, pak ve stredlu s nataženýma popředu, pozadu a pak ještě takové ty kombináze popředu a pozadu. A těchto 8 jsme nejdřív měli udělat jenom jako jednu lineu a tam zpátky volně chůzí, abychom se vyregenerovali. No a pak přišla pyramidka, kde měly ty cvíky hned za sebou, vždycky těch 8, měl si udělat 11 od každého a zase pak se vrátit zpátky. Pak bylo 21, 31 a pak zase bylo 21, 11, což bylo docela výživné a dali jsme si pěkně. A pak teda svačinka, technické tréninky. Technicky nás čekali dva tréninky. První s Williamsem Bellem, když jsme byli na katedrále a skákali jsme nějaké základní věci, spíše to bylo taková jako rozehřívačka. A dával tam nám postupně nějaké výzvy a Serika tam u nás stál a pomáhal nám s tím, takže jsme se tak jako příjemně rozeskákali. Obídek úplně super, klasika tady ve Francii, to jídlo tady fakt stojí za to. A po obědě jsme měli zase technický trénink s Loranem a s Medim. Byli jsme kousíček za katedrálu, kde se to popisuje, kde to je. Ale byli jsme tam v podstatě s dvěma věcma. A to jsou spiny s Medim na takové fakt minizíce, kde jsme dělali různé palm spiny a variace z toho. Překvapilo nás to názvosloví, v podstatě neříkají nic, co říkáme my. To bylo, když ta domluva byla taková jako zábavnější. A pak tam byla ještě úsek takových railů, kde stála právě Loran, jeli jsme s ním věci na railech, různé lazy spiny, palm spiny, otočky, kopy a tak dále. A takže to bylo co se týče toho odpoledne. Paříže. OK. Jak ti chutná francouzská tyčinka? Do you recommend it? A co Vojta, kde jsme teďka? Momentálně se nacházíme v Paříži, konkrétně v Olympiádě. Přijeli jsme metrem a teď jsme tady, uvidíme, co nás čeká. Bude to určitě zajímavé. Šumí. Zajímavé. Thank you.
Třetí den, který jsme strávili se Stefanem, začali jsme ranní trénink spíše fyzického rázu, kde jsme se učili a poznávali nějaké pohyby po čtyřech, různé otočky. Následně jsme balancovali na místě, učili se, jak zpevňovat různé klouby a tak dál. Dále jsme pokračovali s Janem, kdy jsme při tápedema používali konstrukci, která byla sestrojená před hotelem. Snažili jsme se různě do rytmu tvořit nějaké kreativní věci. A ty husy mě začne štvat. No a jako taková třešnička na dortu, večerní program byl prakticky volitelný a já osobně jsem si zvolil bouldrovnu, kde jsme byli společně s Patrikem. Kdy začneme, Lorane? No, ohledně čtvrtého dnu v Evry, že? Super. Tak čtvrtý den ve Vry, jak můžete vidět, si Loran a já pěkně užili. Celý ten den byl vlastně takový odpočinkový, čili celou dobu jsme jenom relaxovali. Děkuji. Nemá jít začít. Děkuji. Jo, děkujeme. Jo, jo. Taky. Celým tento dnem nám procházel dobrovolný program, kde na začátku dne nás čekala konference ohledně budoucnosti ADD, kdy jsme se dozvěděli hodně moc zajímavých věcí, zároveň jsme zjistili, jak tady třeba Loran, Jan, Serika, každý z generace, jak první, tak druhé začínají. A pak následovala další konference, kdy vlastně jsme se bavili o rozdílech mezi parkourem a ADD, čili ne každý ví ten rozdíl. My jsme byli svědky toho. My jsme byli svědky toho, jak vlastně ten rozdíl vypadá, v čem se to liší a vlastně ty myšlenky jsme rozbírali do hloubky. Takže jestli se s vámi uvidíme, tak to určitě s vámi proberem. A jeli jsme ho tady kousíček za dámu u vody v parku.
Jeli jsme takovou kombinaci line, hodně cvičení na nohy, hodně cvičení různých handstandů, všechno to bylo zaměřené na core. Jak čo říkal, budeme cvičit na ABS, a protože z toho vychází v podstatě všechno. Takže jsme cvičili tak, aby to bylo vždycky stabilizované. Byla to zničující pro mě ještě má v tu nohu. A pak jsme dali svačinku zaslouženou a přesunuli se tady dám parku. A taky už jsme vyplnili zpětnou vazbu ohledně toho eventu, co se dá zlepšit, co se nám líbilo a tak dále. A za chvíličku nás čeká piknik, takže na ten se velmi těším. We hope you've received some interesting things from the different coaches, and that you learned maybe you learned more about yourself during this week. Natočíš mě a Sara vidí, že to netočím, jo? On rád točí babi fotvo. Čau Patriku. Nechoď nám. Ne. He leaves us. Let's go. Každopádně jsme teďka na restauraci, kde odbýváme. Máme to po cestě do Paříže na Eiffelovou věž. A stavili jsme se do téhle čínské restaurace, nebo japonské, nevím. Když jsme se rozhodli dát si krásný oběd, jo. Když se podíváte na naši porci, ku podivu je trošku menší, a teď se podíváme, jak vypadá porce od našeho sunce. Dominikova porce? Moje porce? Sumcová polívka. Jak to mám i naběračku, děkuji se. Sumcová polívka. Přejeme vám dobrou chuť. Te můžeš sklouznout. Ha ha ha!